Tak prosím vás, viceprezident Google se skočil ze stratosféry, což je asi 41 kilometrů. Já myslím, že každý skáče z takové vejšky, jakou má radost a jaký má plat. To by v tom případě u Google odpovídalo, při jejich úspěších bych skákal taky z takové vejšky. Zasloužím si zkrácení trestu, tvrdí Berlusconi. Tam je půvabný, že Silvio Berlusconi v současné době absolvuje trest, kdy uklízí nebo dělá prospěšné práce v domově pro seniory a sám o sobě říká, že dělá tak příkladně, že by ho měli propustit dřív, protože už se zase chce vrátit do politiky. Šílený nápad. Robert Ospad přeručkoval na západ po drátech vysokého napětí. To je připomínka z doby, kdy tady svoboda nebyla. Tak já bych nerad, aby jsme ručkovali po drátech v nějakých houfech zase odsud. Vědci zjistili, proč jsou dnešní kuřata větší než dříve. Zajímavý, prosím vás, je, že to není ani hormonama, ani chemikáliema. Prostě je to prej větší plemeno. Ale na druhou stranu, řekněme si upřímně, s lidma se děje to samý. Lidi jsou taky čím dál větší. Já to vidím. Jste jak na pořádek, staré ponožky vyhoďte, nejdřív je ale polipte. To je nová hvězda americká, která má ohromný úspěch, tahle dáma, právě s tím, že vysvětluje, jak uklízet a že při uklízení hlavně taky pomůžete tím, že když dáte věci do poličky, tak jim přidáte pozitivní energii. To mě nikdy nenapadlo, ale s tímhle návodem to začnu zkoušet sám. Tak, to by bylo všechno.